Památník oběti komunistických politických procesů Milady Horákové byl odhalen za doprovodu fanfár hudby Hradní stráže a policie České republiky na takzvaném pětikostelním náměstí. Já jsem byl jeden z lidí nebo společně s panem doktorem Stránský, který před 2 lety, když vlastně v zastupitelstvu městské části Prahy 1 tato myšlenka vznikla, tak myslím si, že jsem nezapochyboval ani chvíli o tom, že to jednou dotáhneme do konce. Městská část Praha 1 na můj popud schválila i tu architektonickou soutěž, která byla vypsaná, z které vyšel vítěz. Vítězný návrh sochaře Josefa Faltuse zobrazuje řečnický pult s mikrofonem, za kterým stála Milada Horáková u soudu. Na něm sedí Skřivánek, ten má znázorňovat Miladu Horákovou, která se změnila v něj a odlétá za svobodou. Slavnostního odhalení se zúčastnila i dcera Milady Horákové, Jana Kánská. Strašně výborný nápad právě umístit takovouto připomínku na moji mámu, která byla součástí parlamentu, právě tady do těchto míst a připomínat těm poslancům, který chodí okolo, aby když přijdou do své pracovny a do jednací síně, aby hlasovali v jejím duchu. Pro úhradu nákladů na realizaci pomníku byl zřízen transparentní účet iniciátorem projektu Martinem Janem Stránským. Přispívají občané z celého světa. Nejvýznamnějším dárcem zatím je pan Karel Janeček, který tam založil takzvaný matching program, to znamená, že za každou korunu, která dorazí, on přispěje další peníze. Každý přispěvatel bude navždy evidován jako dárce historického pomníku a bude mu vydán certifikát potvrzující jeho podíl na výstavbě. Jaroslav Brousil, Televize Praha.